Dobrý večer, doufám, že jste měli příjemný víkend a jste připraveni ho symbolicky završit sportkou. V té středeční hrála důležitou roli hra šance, díky které někdo z vás vyhrál přes 2,5 milionu korun. Prozradím, že to bylo v jižních Čechách. Je zkrátka vidět, že hrát šanci se vyplatí. A já vám popřeji, aby pro vás byla úspěšná i hra sportka. Podle ideálního scénáře dnes můžete vyhrát 120 milionů 300 tisíc korun. Přesně tolik je dnes v super jackpotu. Na losování dohlíží státní dozor a notář a čekáme na 7 šťastných čísel, která vám mohou změnit život. První z nich je 12. Dále 20. Další v pořadí je 3. Pokračujeme číslem 47. 29. A dodatkové číslo je 43. První tah je za námi a můžeme zahájit tah druhý. Někteří z vás se v tuto chvíli možná už radujete a jiní doufáte, zdali to vyjde právě teď. Tak držím palce, ať vám skutečně 8. března přinese štěstí. A první číslo druhého tahu je 37. Dále tu máme 45, 7, zapište si i číslo 21, 8, 23 a doplníme ještě dodatkové číslo 3. Možná, že z někoho z vás, podobně jako ve středu, i dnes udělá šance milionáře. Stačí, aby se šestimístné vylosované číslo shodovalo s vaší sázenkou. Jaké pak bude to dnešní? 116, 104. Jak dopadla dnešní sportka, se dozvíte na jednotlivých terminálech anebo na webových stránkách Sazky. Pokud rádi sázíte na zajímavá data, tak další příležitost budete mít už v pátek, bude totiž 13. A tohle datum se vysloveně říká o to, abyste pokoušeli svou štěstinu. Bude to navíc mimořádné losování sportky a předcházet mu bude středeční, kdy se dozvíte další zajímavosti o tom, jak Sazka podporuje mládežnický sport a vyrazíme konkrétně do Ústí nad Labem, do jedné ze základních škol.